Ahoj děti! Strana 45 je zakončena třetím cvičením. Třetí cvičení je slovní úloha, kterou vyřešíme společně. Pojďme si společně přečíst zadání. Přečti graficky znázorní a úlohu vyřeš. Přečteme si i zadání slovní úlohy. Vítěz měl v pokladničce sedm pěti korun a tři dvou koruny kolik peněz měl Víťa v pokladničce celkem? Ano, máme tady otázku. Čili chtělo by to pravítko. Potrhneme, kolik peněz měl Víťa v pokladničce celkem. Tak, výborně. No, Pěti koruny tam měl. Kde pak máme? Tady. Tady máme o pěti korunách. No a měl jich sedm. To znamená, já to začnu nejdříve znázorňovat. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, pěti korun. Tak, takhle to měl v pokladníčce. No a vlastně. Příklad pěti koruny. Pěti korunám bude podobně, akorát to nebude v kolečkách a bude mezi tím plus. Ale jestli se mi to sem vejde, já si začnu tady dřív, takže jednou, dvakrát, třikrát a ještě po čtvrté, po páté, po šesté přičtu a po sedmé přičtu pěti korunu. Tak, a teďka kolik to je? 5, 10, 15, 20, 20, 25, 30, 35. Tak, já to umím rychle přičítat a vy taky už, já vím. Tak, a teďka dvou koruny. Tady, ty byly jenom tři. Jedna, druhá, třetí, dvou koruna. Nadiktujte mi příklad. Dvě plus ještě jednou dvě plus po třetí dvě. Rovná se? Ano, třikrát jste přičetli, přičetli dvojku a je to šest. No, a jenže tady je celkem, to znamená všechny peníze, které v té pokladničce byly. Takže byly tam pěti koruny v hodnotě 35 korun a dvou koruny. Za 6 korun, takže 35 plus 6. Chvíli počkám. Mhm, Takhle to nám pomůže. 41. Tak, a jdeme na odpověď. Začneme otázkou: Kolik peněz měl vítěz v pokladničce celkem? Vítěz měl v pokladničce celkem 41 korun. Tak, vejde se mi to tam, já možná vypustím to v pokladničce. Tak začal jsem jménem Vítě, velké písmeno na začátku, a pozor, Vítě, tak něké I, Vítě. Ví a tady háček, ale ne, ať není nad A, ať je pěkně u toho písmene a aby z toho bylo tě. Vítě měl, pozor, háček, zase nad E. Měl. Víťa. Měl. Tak. A teďka celkem. Celkem. 41 korun. No, napsal jsem takovou zkrácenou. Vím, že kdyby tam bylo v pokladničce, možná, že by se mě to tam vyšlo. Někdo, kdo píšete ještě drobnějším písmem, tak se vám to tam asi vejde. Tak, porovnáme řešení. Ano, máme správně, ano, máme správně, máme správně. Celkem měl Vítěz v pokladničce 41 korun. Zase ještě Jinak zapsaná odpověď taky správně, a já si myslím, že i ta moje kratší je taky správně. No a vy už si u té odpovědi můžete vybrat, jestli tam budete mít v pokladničce, hlavně, aby tam byl správný výsledek.